Krásné dobré čtvrteční odpoledne, vítáme vás u sledování dalšího vysílání Hry TV. A protože je čtvrtek, budeme hrát retro, a protože budeme hrát retro, tak je tady Tomáš. Čau lidi. Takový obvyklý setup, vždycky jsem na něj rád, když se takhle povede, protože Tomáš, jak určitě i sami vy víte, tak je opravdu retroman, aspoň co se naší her týče. Co budeme hrát dneska, Tomáši? Teda oni už to všichni vědějí, ale i tak. Budeme hrát Gorky 17, což je záležitost od našich sousedů z Polska, jak už jsme napsali i do té anotace u dnešního vysílání. A je to pro mě zase jedna z těch her, podobně jako třeba Incubation, kterou jsme v retru taky hráli, ke které se jednou za čas vrátím, myslím, že jsem ji dohrál tak 3x nebo 4x. Nejenom z důvodu toho, že by byla až tak skvělá nebo až tak přelomová, ale spíš proto, že mě ve své době určitým způsobem zasáhla. Já jsem ji prožil, ten příběh, trochu konspirativní, hodně tajuplný až do posledního okamžiku, tak jsem opravdu prožil, hrál jsem to, jak se říká, jedním dechem. A možná i proto jsem ochotný té hře odpustit drobnější i zásadnější chyby, kterých určitě má poměrně hodně. Kdo si pamatuje Gorky 17 z doby, kdy vyšla, tak určitě nezapomene ani na to, že vyšla u nás v českém překladu, na kterém se podílel tehdy guru herní žurnalistiky Andrej Anastasov, respektive podíl znamená, že ho udělal. Tak. A právě i to byl samozřejmě faktor, proč se Gorky 17 u nás tak prosadila. A taky možná ten zmutovaný Dobrovský, ne? Kdo mě má ten třeba na Facebooku, tak si najděte moje starší statusy a pochopíte. Tak jo. Dobře, tak já myslím, že na úvod by to stačilo. Ještě taková ta technická záležitost, kterou vždycky u starých her zmiňujeme, nebo se snažíme alespoň. Když se dají někde pořídit, tahle ta verze, kterou Tomáš má, tak je z GOGu a tam stojí... Myslím, že 4,5 eura. Asi tak. To bohužel znamená, že nebudeme hrát v češtině, tak jak jsem tady tu češtinu zmiňoval, tak bohužel ty titulky tam nebudou. Ale je to dneska asi ta nejjednodušší verze, pak se ještě ke hře můžete dostat, když byste sehnali někde to archivní score CDčko, myslím, že to bylo číslo 76, ne, huby, na 76 vyšla Normality, to si pletu, protože teď píšu článek o Normality, takže to bylo někdy pozdějic, ale tak je to je další z možností. Tak jo, tak se přejdeme do hry, máme to dneska takový trošku přes ruku, protože ještě ta hra nejde dát do okna, pokud byste někdy chtěli streamovat, aspoň nám se to pořádně jako nepovedlo, i když jsou nějaký návody, takže ji hrajeme na mým počítači a popeční šňůrou, takhle HDMIčkou je to připojený k tomuhle vysílacímu kompu. Takže snad tam nebudou žádný extra velký problémy, stlumovali jsme to, já to nechám takhle, mělo by to i v pohodě a jdeme na to, Gorky 17 is here. Tak hnedka na úvod nepovedený video trošku. Ne, on je v pohodě, ale on je malinký a to. O čem vůbec vypráví ta hra? Gorky 17 je právě taková jakoby konspirační strategie. Vy se dostáváte do oblasti, která byla nějakou dobou vlastně zasvěcená sovětskému vojenskému experimentu. A ten se určitým způsobem hrubě nevydařil, tak jak už to chodí. Tady vlastně vidíme tu první výpravu do zmíněné oblasti a po ní následuje strategické rozhodnutí to celý vybombardovat a zapomenout. Nicméně události jdou dál jinak, než si zodpovědní lidé přejí a v Gorky 17 se stále dějí věci, které nejsou, jak se říká, z našeho světa. Objevují se tam nadpřirozené bytosti, nejrůznější zmutované příšery. A taky vyslán další akční tým, čtyřčlenný tým vojáků, elitních vojáků, na to, aby tam prozkoumal, co tady vlastně se děje. A ti se po určité době přestanou hlásit. A tak to chodí, když se nám tam ztratí parta vojáků, potom je tam další, aby zjistili, co se s nima vlastně stalo. A oni taky. A ta další parta vojáků, tak to už budeme my. OK. Tak, necháme takhle ještě video bez našich hlav, pak je tomu samozřejmě hnedka dodám. Abyste viděli, jak celý tohleto, celou tohleto věc. Trochu mi to připomíná stylizací videama i takovým jako takovou atmosférou. Jinou známou českou, ne českou, slovenskou, ale v Čechách velice známou hru, což je Spellcross. Minimálně tak, že je to zkrátka vojenský a nadpřirozený a takový, takže že ta grafika tak hezky jako odpovídá
odpovídá kvalitám. A teď to spadlo. Teďka vidíte moji plochu, teď to spadlo. Teďka, takhle já. Tak. Tak, to pustíme znovu a přeskočíme intro. OK. Tak to zkus. To se k té verzi skoku stává. Bohužel, někdy. Tak skoč intro. Tak, už tam máme hru. Vrátím zpátky, pak si budu muset změnit heslo do své internetové samoobsluhy. A to možná hned. Nebo ne internetový samoobsluhy, ale do nastavení Vodafone. Co? Tak tady už se seznamujeme se trojicí hlavních hrdinů. Velitelem je Cole Sullivan, který má k dispozici dva další vojáky. Je Jarka Ovice a Thierryho Trachtně, kterého jsme využívali nejčastěji, když jsem procházel svého druhu snipera. Jarek Ovice mě většinou dostane do ruky plamenomet a Cole, takže ten trojácký kapitán, který stává věrný pušce útoční a těm běžnějším konvenčním zbraním. Na začátku příběhu Gorky 17 nevíte skoro nic. Teprve teď nám právě Cole vysvětluje, proč jsme tady a co máme za úkol. Naše rozkazy jsou jednoduché. Musíme najít všechny zbývající členy té jednotky, která se přestala hlásit a zajistit, zabezpečit prostě to místo. Takže budeme pátrat po případných přeživších a zjišťovat, co se teda vlastně v oblasti děje. Ano. A bylo by fajn, kdybychom přežili. je trošku takový dialogový humor, tady Jarek říká, že pro takovou misi je trošku škoda, že nejsme zkušení vojáci, a vlastně my jsme. A teď už se můžeme podívat, jak ty zkušení vojáci doopravdy vypadají. Když podíváme na inventář, tak vlastně každý z nich je vybavený nějakým množstvím zbraní a předmětů. Každý z nich má pistoli a pušku s omezeným množstvím nábojů. To je potřeba zdůraznit, protože té munice tady ve hře opravdu je poměrně málo. A pak ještě máme k dispozici určitý počet léčivých obvazů, jídla a vlastně nějakých náplastí, které zase pomáhají a samozřejmě léčit zranění utrpení v boji. Já teďka jim dám do ruky všem takhle tu základní pušku. A možná tady Thierrymu, to je Frantík, tak tomu bude stačit pistolka. A vy vlastně procházíte jako skupina, vy si vyberete sice jenom jednoho vojáka, ale ostatní automaticky následujou. To prostředí je 2D, postavy, jak vidíte, jsou polygonové. A nemůžu říct z dnešního pohledu, že by to bylo úplně přehledný, kudy vlastně můžete jít, kudy ne. To je první souboj tady s tím divným takovým jako ještěro, štíro, něčím. Je to samozřejmě tahový, to už tady taky padlo. Tady klasicky vidíte tady ten rádius. Docela dobrý tip pro ty z vás, kteří to budou hrát. Tabulátorem se zapíná tady ten grid. Jasně, protože ne vždycky je úplně z toho prostředí snadno poznat, kam můžete a kam nemůžete. A jde měnit, i když si teďka vezmeš zbraň, aby si viděl i kam můžeš střílet? Jo. Je to tak, je to jednoduchý právě zakliknutím té zbraně. Vidíte, že puška může právě střílet do 8 směrů. A teď tady, když se podíváme na Thierryho, tak jeho pistole může střílet jenom vlastně do 4 směrů. Takže to je trošku takticky méně výhodná zbraň. Nicméně, tak tím začneme. Tady to plus 2 vlastně znamená nebo vyjadřuje to, že jsme zasáhli z boku. Mm-hmm. Takže hra hra počítá i s tím, že jiný poškození se dá udělit právě při zásahu z boku a zezadu je to ještě o něco víc zvýhodněný. Hele, já už tady víc, tady úplně slovy nemůžu, musíme to ve hře stlumit, takže tě poprosíme tomu se pak, aby buď to během souboje skočilo do nastavení. Já nevím, jestli během souboje můžu. Tak, options. Tak to ještě, když tak prosím, teda stlum. Tak. Aha, tak já to možná neuložilo. Aha. Jo, takže to stlumíme. Takže to stlumíme už asi na míň, můžeš to stlumit. Třeba na 60. Třeba na 50, tady všechno. Na všechno na 50. Já jsem to slumoval, ale myslel jsem si, že jak se to spadlo, uložilo. Tak se to neuložilo. Jo, jasně, no. On se to neuložilo. Prej ta hra bude hodně padat, to někdo říkal, že prej ta verze z Gogu připadá hodně. Budeme občas ukládat, v souboji uložit nejde, no, tak doufejme, že
Doufujeme, že nespadne během souboje. Tak snad už teď bude v pohodě, tak. Zase to nebude málo. Kolik má životů? Ještě 23, to je ještě hodně, to ještě ne, neudělám tím. Tak. Tady Mr. Klingferm říká, že co se tak jako matně vzpomíná, vybavuje. Takže to byla hodně tuhá záležitost, ta hra. Je to tak? Můžu to potvrdit? No, můžu to potvrdit, protože je tam opravdu velká nouze na vybavení a na munici do těch účinných zbraní, takže vy jste docela účinně tím donucený používat právě takovéhle věci, jakože teď už do ní nepůjdu šít nábojema, ale vezmu si normálně jenom bajonet a já dokuchám tady sfingu bajonetem, protože se každý náboj se bude hodit. To je jasný. To samý platí i tady. Tak, teďka jim takhle z boku pěkně do pravé zadní nožky a sfinga lehla. Je to tak. Voják, který dobije, dostane vždycky ještě bonus ke zkušenostem, jinak za každý to zasažení nepřítele dostali nějakou zkušenost, že všichni levelujou, ale vždycky je dobrý rozvažovat ještě, kdo zasadí tu poslední ránu. A jinak k tomu soubojovému systému asi už není potřeba nic dodávat, viděli jste, to je to taková ta klasika, tak jak znáte prostě z her jako Heroes of Might and Magic a podobně. Natahy, ty postavy se střídají podle nějaké iniciativy, respektive ty strany se střídají podle iniciativy a vaši vojáci tak tam můžete táhnout podle sebe. Tady se někdo ptal, nebo Vic se tady ptal na pokračování Gorky 21, o kterým se mluvilo, no už je to pěkných pár let dozadu si myslím. Mluvilo se o tom i loni, ale žádný konkrétní informace v tuhle chvíli nejsou. A jestli ten projekt někdy vznikne, tak to bude takový podle dílo Kickstarteru nebo nějaký náhody. Otázka od Goblina, jak tehdy ta hra dopadla u kritiky. Byla hodně pozitivní recenze, byla srovnávaná právě s Jagged Alliance, kterou ji tady srovnáváte i vy. A tehdy se hodně pozitivně hodnotilo právě i technické zpracování, což dneska samozřejmě může znít jakoby zvláštně, když se na tu hru díváte, ale speciálně u nás hodně oceňovali to prostředí, vykreslení, atmosféru a samozřejmě příběh, protože to vyprávění příběhu je opravdu velice dobrý. Tak to někdo radí, abychom to prý ukládali, jak se to dá, ale ono se myslím nedá ukládat, ne? Dá se ukládat. Úplně jako normálně safe, klasicky. Teď můžeme odklikat. V podstatě jste asi pochopili, že jsme tady našli dva členy toho předchozího komanda, který jsou mrtví, ale zdá se, že nejsou úplně normálním způsobem mrtví, poněvadž mají zelenou kůži a něco se tady děje, teda evidentně velmi, velmi špatného. Noxu se ptá, zda něco znamená ta 17, která je v názvu té hry. Nevím o tom, je to asi jenom kódové označení. Tak. Kódový označení té oblasti. Jasně. Tak, seberem prkno. To se hodí vždycky takový pěkný prkno. A myslím, že tady hnedka bude další souboj. Tak. Teď ten pohled je trošku jiný. No, je to třeba z dnešního pohledu by se to dalo vnímat jako hodně velká chyba hry. Protože to prostředí je dvourozměrný, tak neumožňuje jakoby natočit ten pohled a často nemáš úplně jistotu, odkud se ještě někdo může vynořit, nebo jak daleko to třeba ty příšery mají k tobě. Takže není to žádná sláva z dnešního pohledu technicky. Jasně. Tak. Pistolka je dost taková jakoby neúčinná, no, ale tak ještě tu první ránu chci dát z dálky a pak teprve začnu kuchat zblízka. No a tady bychom mohli zkusit nějaký takový boční zásah, že jo? Samozřejmě s rostoucí vzdáleností klesá i ta přesnost těch zbraní, takže to je vlastně vyjádřený tady tu mizející červenou barvou. Ano. Vlastně, no. Já možná tady jenom zakleknu a necháme trošku doběhnout k sobě. Tak Marian Miller říká, že to má fakt hezkou grafiku. Při tom pohybu, když šel střílet, to bylo fakt promakané. Dnešní hry to mají strašně umělé. Tak to nevím, těžko úplně, jak to zhodnotit, já se na to zaměřím. No, když už jsem tady zmínil jednou tu Incubation, tak v porovnání se to vlastně docela i nabízí. Je to hra z podobné žánrové škatulky. Jasně. A vlastně i z podobného období, i když Gorky 17 vyšlo až v roce 99,
ale i tak vlastně je to pořád taková ta relativně raná 3D grafika, že vidíte, že ty modely, byť jsou poměrně propracovaný co do stránky, třeba jak jsou ty kombinézy udělané nebo to oblečení, tak prostě ta polygonová dotace je hodně malá. Tak animáci? Tady to jsou úplně základní animáci, které jsou jako celkem dost neškodný. Tady kousne třeba na 11, ale ty postavy mají kolem 100-130 životů, jo, takže to není nic, z čeho bych se musel věšet, ale samozřejmě by bylo dobrý. To nechci. Tady to jenom ovládá vlastně nasměrování, kam se ta postava dívá. To je bez akčního bodu, že to udělá prostě. A stejně tak, jak vlastně máte libovolně, můžete udělat libovolný množství pohybu v rámci těch akčních bodů, pak můžete vždycky jednou zaútočit nějakou zbraní. Já třeba teďka nejbodnu nožem. A vlastně i potom ještě můžete dokončit ten pohyb, což taky udělám. Někdo se ptal, co se stane, když ti někdo zemře z těch parťáků, jestli končí hra, nebo prostě zemře a není tam, jak to je? Končí hra? Tady z té základní party, jo, ale jsou tam potom další postavy, které potkáte cestou a tam už to neplatí. Ne, netrefil. To je špatně. Dobře. Tady budeme teďka kuchat. Jsem měl kuchat i předtím, i s tamtím, no. Tak tady trošku ztrácím teď, v prvních bitvách hnedka. Několikrát tady padl název hry Gorky Zero. Znamená něco společného s touhletou hrou jako v rámci této série. Wolver Kaneovi právě to jakoby evokuje vzpomínku na Gorky Zero, továrnu na otroky. Jak to je? Tak Gorky Zero je vlastně pokračování, ale žánrově dost odlišný a hlavně nenavazuje úplně dějově, že jo, takže je to spíš jakoby v duchu té série, no. Ale nechcípne, prostě má jeden život a nechcípne. To je ta klasika, že při hraní těch tahových záležitostí úplně člověk nenávidí. Teď musím dokuchat, že jo. Aspoň jednoho. Aspoň tím a tím mi to vyčerpá jakoby akce u tohohle vojáka. Tak tady použijem pušku. No. Doufám, že se trefí. Tak. Tady jste si mohli všimnout, že se mu zvýšil vlastně skill s tou zbraní. Mm-hmm. To je další rozměr toho RPG systému, který Gorky má. A to, že vlastně vy nejenom, že levelujete a vylepšujete nějaké vlastnosti jako přesnost střelby, odvaha a podobně, ale vylepšujete si i vlastně ovládání těch jednotlivých zbraní. Takže když máte potom třeba právě bajonet nebo nějakou zbraň na levelu 10, tak s ní dáváte větší damage a je i větší pravděpodobnost zásahu. Teď si tady právě vylepšil skill s bajonetem, což se hodí, protože právě tohle dokuchávání je ve hře poměrně dost. Tak zase mu zbyl jeden život, tak to je opravdu jak na schvál, takže dneska tady bude den bajonetu. Den mu dej. Kuch. Všichni mý vojáci si vylepšili skill s nožem. Host 530 se ptá, zda se přenáší zranění těch postav i do dalších soubojů. Ano, teď to můžeš vidět, že vlastně to zdraví je persistentní. Tady tenhle ten, který to nejvíc chytával, Cole, tak má 91 životů ze 130. Jasně. Tak, někdo nám tady nechal nějakou zprávu, ale tím moc nerozumíme tomu, o co jde. First one is here. První je tady. A tady důležitá věc, krabička. V těch krabicích a ještě na některých místech potom dalších nacházíte to nejcennější, co ve hře je, to znamená různý vybavení. Takže sebereme všechno a nějakým způsobem to rozdělíme mezi vojáky. Tak jak jsem říkal, plamenomet disky dávám Jarovi. Sekirku dostane žabožrout. Thierry. A baseballovou pánku si nechá třeba Cole. To se hodí, ne? To je takový jako... Si Cole, to měl mít baseballku. Měl by mít ještě tu, že jo, křiltovku. Tak. K tomu. A ta tady bohužel není. Tak si představte, že jí má. Kolik je tam typů zbraní, ptá se Stanley. No, hrubým odhadem tam bude kolem 20 zbraní a typů zbraní tam moc není. Máš prostě zbraně na blízko, na dálku. A pak určitý speciální jako plamenomet, raketomet. Prostě taková, jako bych řekl, standardní sestavička.
Tady vlastně si můžeme i rovnou ukázat ty skilly, až nám bude někdo levelovat. Co se vylepšuje, dají se vylepšovat samozřejmě hitpointy, dá se vylepšovat štěstí, který umožňuje jakoby kritický zásah, přesnost, ta je výmluvná, pravděpodobnost, že se podaří protiútok, když do tebe kouše nějaká nestůra nebo střílí, a calmness, to je jakoby, že nepanikaří na bojišti. Tak. A tady nás čeká nový typ nepřítele. A tohle ten je nepříjemnější, protože ten umí i střílet a docela jako nepříjemnou silou. Bere třeba i 30 životů najednou. Ale myslím, že tyhle ty týpci jsou docela zranitelný na plameny právě. Takže ten plamenomet by to se nám bude hodit. O čem je příběh hry, to jsme říkali v úvodu. To, že tam jsou nějaký takovýhle zmutovaný potvory, tak to prostě je součást toho příběhu. Pamatuješ si, Tomáši, nebo víš, jak moc to tehdy bylo náročný na hardware? Tak to si nepamatuju. Já jsem Gorkyho hrál, tuším, docela jako brzy po tom, co vyšel. Mm-hmm. Ale jestli to bylo krvavý nebo ne, tak to už asi nezrekonstruuju. No. To už je dávno. Mí skleroza už začíná pomalu nastupovat. Ale prosím tě. Když už jsi mě tady označil za herního kmeta, pardon, retromena. Retromena, že jo. Tak tomu asi patří, jo. Že už to člověk nemá tak jako v paměti. Tak. No a teďka právě použijeme plamenomet. Mm. Který je dobrý v tom, že má takhle jakoby větší zásahový pole, to znamená, v některých případech můžeš pokropit samozřejmě víc nepřátel najednou, a byť ta základní damage není tak dobrá, tak co je skutečně cenný je, že on potom hoří, ten nepřítel, takže... Kolik kol? Teď nevím, jestli 2 nebo 3 kola, kola si hoří. To fajn. Což se hodí. Takže mu to dává nějaký jako damage do toho, že jo? Tak, a teďka si myslím, že když ho dostatečně dobře zasáhnu, že by mohl pak hnedka schořet. 14, no to by bylo fajn. To by se mohlo povést. Já se natočím takhle směrem k tomuhle týpkovi. A tady vyzkoušíme dostřel a přesnost našeho francouzského vojáka. Miss. Špatně. Le miss. Ano, přesně to vyšlo. Přesně to vyšlo. To bylo hezké. Že to byl čistý kill, že ani vlastně nesemral žádnému vojákovi ani bot. Ovšem. To je to, co jsi říkal. Jo, to je že ne vždycky je prostě vidět, odkud se tam přiženou. Teď je blbý, že ten plamenomet má jakoby 2 kola, teď se musí zase dambíjet. On zase jakoby nemá žádnou munici, takže o to je to výhodnější zbraně, on to musím přezbrojit. Takže to uvidím tak, že mu tady zkusím vysmahnout jednu takhle. Přímou, no to je... Miss. No, tady to není lmis, tady to je netrefil. Jo. Jaká byla délka hry, ptá se Goblin? No, slušná. Jo. Já bych to viděl tak kolem 15 hodin. Tyjo, to je dobrý. Tak tady budeme šít takhle z vzdálenosti. Hele, level up. Teď uvidíte v akci, mám 5 bodů k rozdělení, můžu hodit do hitpointu, to zatím se mi úplně nechce, anebo tady do těch vlastností, přesnost má už celkem dobrou, tak já mu zkusím zvýšit třeba i to už tak docela vysoký štěstí, aby měl jako větší pravděpodobnost kritických zásahů. Tak je potřeba mít nějaký takovýhle skill, který by mi vždycky zvyšoval štěstí. A kdo ne? Kdo ne? Já jsem měl teďka tenhle týden, jsem měl nějaký štěstí a jsem jako ho různě střídal. Bylo různě teplo, že jo, tak jsem nosil jako kalhoty, různý kraťasy a vždycky jsem se dal ráno kalhoty, šák jsem do kapsy, vytáhl jsem třeba 200 korun, zapomenu teď. To ty taky. No, pak jsem se dal tady dneska ráno, jsem vzal kraťasy, šák do kapsy, 100 korun. Bránku utřese. No, zase tady ale Zachariáš říká, že hra je bohužel docela krátká, pokud se nikde nezasekneš, tak jde zvládnout za odpoledne. To si nemyslím. To já nevím, nemůžu říct, protože já jsem Gorkyho nehrál. No, ta délka je dost relevantní. Host 985 říká, že mu ta hra vydržela půl roku, když jí v 8 letech hrál, ale on neuměl ani slovo anglicky a moc nevěděl, co se po něm vlastně chce. Já mám zafixovaný, že to bylo jako docela na dlouho, ale
Ale je pravda, že to další, ty další dohrání, které jsem dělal, tak už byly třeba jakoby za, ne za jedno odpoledne, ale třeba za dvě nebo za tři, protože už člověk ví, co dělá, ví, jak vyřešit hádanky. Už jsem taky věděl přibližně aspoň, co na který nepřátelé platí, a to pochopitelně dost pomůže. Tak tady tohle z toho stejně nedorazím. Ty prvě prostě zachadáš moc rychle, jo? Asi jo. Ale mohl bych vyzkoušet v praxi baseballku teď. A tohle. Tak animace baseballky není nic moc. To uznejte sami. Jak tam někdo předtím chválil ty animace, tak... Ne, ještě vzpomenuji tu, ještě ne. To až za kolo, takže teď to tady vyšijem takhle jednu přímou z boku. Kárnou a trošku couvnu. Takže Jarek je docela v pohodě, Koule je docela v pohodě a Thierry je v třetí. Tohle hra podle skutečných událostí. Nějaká tajná ruská základna Gorky 17 v Polsku. Jasně. Ale nesmí se o tom mluvit. Tak. Teď nás zabil. Zmutovaný kdo byl. No, možná zmutovaný ne Dobrovský, ale zmutovaný Putin, nebo někdo. Tak, pomsta žabožrouta. Nic moc. Má bílou vlajku někde přichystanou. Tak, plníme. Radši popojdu malinko, aby se trfil, protože tady toho Garstivu chci sundat. Povedlo se. Jo, myslím si, že design těch příšer taky patřil mezi věci vnímaný hodně kladně. Mm-hmm. A asi i když se na to teď nějakou retrospektivu díváme, tak furt mi přijde, že až na tu hranatost, že mají něco do sebe, že to nejsou nějaký takový standardní potvory z každý tahovky. Fingáč, no. Ale fakt to jako navozovalo ten dojem, že přicházíš do nějaký divný zamořený oblasti, kde na tebe vyskakuje s pomalu z každého kanálu jiný a nebezpečný a divný mutant. A to pomáhalo budovat vlastně i tu atmosféru toho příběhu, kde se postupně dozvídal, co teda se v oblasti 17 vlastně děje. Tak, když se stáhnem, to nás nemusel úplně jít. A tady se naopak přiblížím, protože teď už bude použít plamenomet. No si kuchne. Kuchne si. Jak jsem to vymyslel? 30 hodně. Špatně. Tak ho usmaž. Tak jo. Ale dá se usmažit i tady odsud. Super. Smažený Garcia. No a tu swingu tu zkusíme ukutat nějakýma baseballkama a nožima. To už je taková jako, to by mělo být hladký. Snad jo. Můžeš těch soubojích střelit vlastního parťáka, když si ti třeba postaví do cesty? No, nejde když si postaví do cesty, tak tam nemůžeš nejde, střílet. Nejde vystřelit, no. Čemu tahle hra nejvíc konkurovala? Čemu byste ji taky přirovnali? Už to tady padlo. Určitě série Jagged Alliance. Určitě jo, Incubation. Určitě ty hry jako Incubation. Teoreticky vlastně všechny ty tahové strategické záležitosti. Tak. Tak i Frantík vylevloval. Tady si myslím, že bychom mohli trošku zvýšit ten calmness. A třeba zkusíme i přesnost vylepšit. Ta přesnost je fakt dobrá, protože čím přesnější, tím méně hrozí ztráta munice. Mm. A kolem toho, já se budu opakovat, ale kolem toho se fakt tady točí úplně všechno. Tak, za 22 asi nedáme, za 10, myslím, že jí dá za 12 tady ten? No, má obavu, že ne, člověk. Ten pitlus, nebo jenom, tak 6 plus 2, nebo... Tady je plus 4 by měl být za ráno ze zadu, no, tak uvidíme. 6 plus 4, no, fous to nevyšlo. No, tak
Tak v tom případě teď nemá smysl ani utíkat, protože do jednoho z nich si stejně kousne. Kousne si do Frantíka, to je normálně národnostní diskriminace. Francouzský maso, rozumíš prostě? Když můžeš mít francouzský brambory, můžeš mít francouzský maso a se sfinze vůbec nedivím. A je mrkev. Je to sfinge nebo mrkev? Otázka na tom se, co má tahle hra společného s Gorky Zero, to už jsme říkali. To už jsme říkali asi, Lume. Všechno a nic. Všechno a nic. Obě dvě jsou horký. Hodně. Gorky. Maxim gorký. Jsou. Trošku tady ještě budeme asi léčit chvíli. Safe nezapomenout. Říkal Stanley. Tak dají nápad. To se docela hodilo. Přepiš live. Přepisal jsi to? Aha. No, okay. Tady jenom zase zpátky nastavím pušku. Tak. V tom prostředí, v rámci toho prostředí, ten engine zobrazoval vlastně tu velkou mapu, ale mohli se takhle i vcházet do některých objektů, jako je tady tahle ta maringotka, kde najdeme rukavice. Ty aktivní předměty se celkem snadno dali poznat, což autoři poměrně rozumně usoudili, že jinak by ta hra byla trošku jako takový ty hledací záležitosti, ty casual adventury, ale když se podíváš, tak tady je prostě bordel úplně všude. Ale jinak ten engine měl svoje mouchy a má i dneska, prostě byla to taková nějaká neúplně doladěná produkce, která prostě na spoustě konfigurací padala a i dneska je to dost problém zprovoznit a padá. Doufám, že už nebude padat dneska. Tak, no, tady je na nás nachystaný přepadení a jsou tady tyhle ty opičí mutanti, který jsou zase nový typ. A to je taky na Gorky 17 super, že na vás každou chvíli vrhá nějaký nový nepřátelé. Prostě před chvíličkou jsme tady měli Garciu jako žhavou novinku, divného padoucha, prostě, který má velkou zbraň a velký dráp. No a teď jsou tady zase takovýhle evidentně nasvalený a velmi, velmi nebezpečný tanti. Bych se ptal, zda z těch potvor padá nějaký loot, nějaký předměty, věci, které by se daly použít. Ty musíte sbírat právě. Tak, za 17, tak a i levela. Poslední z naší party vylevloval. Tak rozhodně ty. Tak co mu dáme? On má tu baseballku, ne, co má Jarek? Jarek má plamenomet a nůž a pistolku a pušku. Tak mu dej 3 laky. A jedno kolmnes. Ještě jeden? Jo, vlastně máme 5. No tak 2 kolmnes. Dobrý. Lucky man. Tak kolik má Sfinga, to by měla schořet. Takže Cole Sullivan. Tady smahne jednu takovou naférovku. Ale štěstěna. Úplně slyším hrát Emerson, Lake and Palmer. What a lucky man. Tak, to seš. Otázka na tebe, co je podle tebe těžší? Heroes 3, když už mluví takových tahových těch, nebo Gorky 17? Asi Gorky, ale u Heroes si to můžeš nastavit, protože tam máš nastavení obtížnosti, že jo? Zatímco tady prostě hraješ a ta hra je těžká sama od sebe, ať chceš nebo ne. Tak až dole se k tomu sudu, tak si ukážeme, co dělají sudy. Vybuchujou, není to překvapení. Ano. Je to hra, která se drží řady kliše. Dá se to nějak zoomovat nebo oddalovat ten pohled? Ano, taky ne. Nejde ani otáčet, ani zoomovat, nic si nemůžete dělat. Je to takový problém trošku z dnešního hlediska. Tak to necháme asi sekirku. A ten teďka má plamenomet k ničemu, takže... A my ho někam tak sem. Taky můžu zakleknout. To zakleknutí logicky asi chápete, že snižuje jako pravděpodobnost zásahu a obraná pozice. To obraná pozice, přesně tak. Nejsou ty souboje pozdějších fází hry trochu otravný, když ti zbývá zabít jednu příšeru a najednou se objeví další dvě? No, je to tak, ale ono součástí hratelnosti nebo součástí toho, jak ta hra se tehdy hrála, tak je fakt to, že se naučíš
naučíš ukládat na každém kroku a hrát ty souboje tak, že se snažíš dosáhnout nejenom toho, že vyhraješ, ale fakt, že jsi maximálně efektivní. Není výhra jako výhra. A mnohá výhra je výhrou Pyrhy. Nesmíš se prostě nechat zabít, no minimálně ani v pozdějších fázích hry bych řekl teda, že se nesmíš ani nechat zranit, že jo, pokud je to opravdu je to s tím zdravím tak na štíru, jak říkáš, a s municí a ze všem. Takže pobíhat po mapě, nechávat si body, využívat všechny schopnosti. Je to přesně, o fous nevyjde, no. No nic. Tak bys měl štěstí. Máme štěstí. Dobře. Máme velký štěstí, no, tak tady ten souboj se vyvíjí dobře. Třeba budeme mít na chviličku o to. Že jsem takticky fikaně uhnul. A ještě ho necháme popojít. Ten má 35, no. Tak to asi ještě... To je hodně. To je ještě hodně, ale už to zkusíme takhle jakoby postupně ubodat. Super, vylepšili jsme si schopnost se sekirkou. A tady ještě počkáme. Tady počkáme, až přileze k tomu sudu. To zajdu někam sem. Do bezpečné vzdálenosti. A tenhle by mohl ještě vystřelit tady na ten hnus. No, vidíš, že je hodně odolný. Vlastně ten Garcia dostával z pušky zásah za 15 nebo za 12. A ten dostává jenom za 7. Takže je to poměrně vytuhlejší příšera, i když je pomalá. Budete se ptát, zase ta hra dá sehnat na Win 7, Windows 7, ano, ta verze z GOGu běží na Windows 7. Teďka to zrovna běží na Windows 7. Tarmenelovi můžu odpovědět na dotaz ohledně hlídky, nebo respektive nějakého režimu, kdy ten voják by automaticky střílil po nepřítelích. Je tady vlastně ten counterattack, to znamená, že v některých případech, v 10% případů tady u těch našich vojáků, vlastně dojde k tomu, že on vrátí tu ránu a tohle taky závisí samozřejmě na zbrani. Jo, takže když má právě zrovna, teď nevím, jestli to vybuchne, i když je to takhle diagonálně. Mám to zkusit? Nezkusíme. Prdačky. Tak odsud to zkusíme. Když máš třeba plamenomet, abych to dořekl, ale fungovalo to dobře. A máš counterattack, tak je to vlastně vyplácená možnost, protože ten plamenomet je přehrátý v tu chvíli a nefunguje, takže ty tu ránu stejně nevrátíš. Další. Tak, no, tak tady budeme ještě přidávat na tom štěstí, já měl hodně často štěstí. Ta originální verze CDčka ze Score tedy pravděpodobně asi nepojede. Pravděpodobně, jen tak na Windows 7. Asi tam bude potřeba nějaká úprava lehká. Neskoušeli jsme, takže nemůžeme úplně říct, ale je dost pravděpodobný, že ne. Jo. Neschopnost. Tady to vyšlo úplně přesně, to je dobrý. A má ještě 35 životů. No. Tak dáme mu takhle sekírkou. Plamenomet. Výborně. Udáme plamenometem. Naopak na plameny je asi chytlavý, protože dostal za 20. A teď už by ho ty plameny měly dodělat, takže já už nebudu plejtovat municí. Normálně to ukončíme. 15 a lehnul, jak žába. Victory. Safe. Ještě stručná bilance. Ukládáme. Opakuji, neděláme to, protože bychom byli tak zbabilí, ale protože ta hra padá. Ale tady jsme u toho, jak jsme mluvili o té verzi z CDčka, originálce, tak zase host 381 říká, že má doma právě tu originálku a na Windows 7 funguje. A navíc ještě mnohem líp než tahle verze z GOGu, která, jak už jsme říkali, hád se kousnou do ocasu zpátky, padá. Tak, našli jsme páčidlo, nějakou munici a jídlo. Nic moc jako skvělého to není, ale lepší než zmutovaným drátem do oka. Můžu zmutovat drát. To je pěknou kravinu. Tak, a ještě se spotkáme, myslím, s jednou docela důležitou příběhovou postavou.
což je tady tenhle ten šedivý pán, který poněkud podezřele přežívá tady ve městě, který je jinak plný tady těch příšer. Představuje se nám jako Vasilij Dombrovský, válečný veterán a zároveň člověk, který tady žije permanentně ve strachu, protože za okny běhají zmutovaný příšery a teď využil příležitosti a oslovuje vojáky na to. Dobrovský, aniž to budu rozvádět, je opravdu velice důležitá příběhová postava, na chvíličku se k vám přidá, pak o něj zase přijdete. A je to dobře napsaná postava, opravdu taková, že při prvním hraní uvěříte téměř vše. Prostě Dobrovský, jo. To je táto, prostě Pavla, no. Tak. Já teď odklikám, v podstatě tam jenom popisuje, co se mu teď v poslední době dělo, historka o tom, jako přepadly právě některý příšery. Cole se ho vyptává na ty vojáky z toho týmu, po kterým pátráme, ale on ví jenom o těch dvou, kteří právě byli nalezeni, zemřeli tam hnedka na začátku. A ještě nám předává nějakou zprávu, která je v ruštině. A kterou našel na těch mrtvých tělech, když je prohledával. Jarek Ovic je jediný členem týmu, který umí rusky. Takže to překládá. A říká nám, že Kozov ví všechno a už mu na těch lidech nezáleží. A pokud se mi podaří zachránit Matrix disky, možná by se to ještě dalo zachránit ta situace, ale Kozov je určitě zničí, pokud je najde. A teď nám říká, že ty disky jsou ukryty v přístavu, poblíž monumentu a dva někde v centru města. A teď ten pisatel zprávě říká, že ale to možná nestihne, protože Kozov si ho pozval na schůzku a že už, které už se možná nevrátí. Čiže je prostě jako nenápadný zadání mise, že jo? Přesně tak. Tady se dozvídáme vlastně ten hlavní úkol, že budeme hledat ty Matrix disky, a které nám potom pomohou zastavit vlastně nějaký ten neblahý experiment, který tam probíhal. A Cole Sullivan to ještě zdůrazňuje, aby jsme opravdu pochopili naprosto přesně, o co jde. Chci ty disky, chci ty odpovědi. Takže jdeme pro ně, pravděpodobně teď možná bude nějaký video, který pak spadne. Tak, ne. Ale je tady souboj, který je docela takový těžký, protože tady na nás postupně vyleze víc nepřátel a třeba tady tenhle ten hnusák katrpil, asi jenom 50 životů, ale je hnusně silný a je odolný vůči ohni. Takže na něj právě nebude fungovat plamenomet, takže na plameny se rovnou vybodneme a pustíme se do něj takhle brokárnou pěkně dozad. To je férový chlapíci. Tak plus 4 se hodí vždycky, ne? No tady to vlastně plus 2 pro něj, že? Tak, já jsem tady udělal malinko netakticky, protože tenhle už nemůže jít zezadu, ale bude muset z boku, tak dostane jenom plus 2. Bych ho nejradši jako by úplně zabil, ale nevím, jestli mi to povede. Tady bych mu třeba dát za 18. Tenhle může dát taky z pušky. To netrefí. Takže bude odsuť. Už by měl trefit. Stejně povede. 16. No a teď musíme spolíhat na to, že Dobrovský mu dá rukama aspoň za 2. Dobrovský, snaž se. Že ho složí svou pěstí. Je vedle Trabanta, to je tak legendární souboj vedle Trabanta. Zkusíme třeba vylepšit přesnost. Tak, Dobrovský, pojď do toho. Old Shatterhand. Grafika, tady se zmiňuje zase nějaký další hry, se tady rozebírají. Pojďme k věci. A jinak kalendář samozřejmě seženeš, Marťas, na hlavní stránce našeho webu. Synchronizovat s Google kalendářem se dá, protože je to Google kalendář. Stačí se podívat do panelu Hraj TV, který je po scrollu uprostřed stránky naší a tam je ikonka kalendáře, tam si klikni. Tak, no a teď už by to mělo být snažší, protože hlavního nepřítele jsme vyřídili, ale samozřejmě
teoreticky se tady může ještě někde někdo vynořit. A oni nepříjemně můžou kousnout i tyhle ty malý bestie. A my se musíme snažit chránit samozřejmě tady pana Dobrovského. Pana Dobrovského. Staršího. Ano, samozřejmě, že má něco společného s panem Dobrovským, jak se tady zase ptá Fremen, jeho tatínek pravděpodobně. Tak, Vasil Jízlovský. Nebo děda, možná spíš ještě děda. Taky zaklekni. Za 9, ty to má Sfinga. Kieri, pomsti se. No nic, budeme chránit Dobrovského vlastním tělem. Tady můžeme využít zase výbušního sudu. Vždycky se hodí takovýhle jako zadarmový zabití. Já jsem ani nemusel z pušky, možná jsem tomu chtěl hodit jenom z pistolky, no to už marná sláva. A tady si na něj počínáme. Za dubem, teda za trabantem. Pak to byl dotaz za ty postavy, který máš, jestli do konce hry jako jestli plně vyexpují, že už budou mít maximum, jestli se to dá. Jo, dokonce se dá hrát, když to hraješ jakoby docela dobře, nebo dost dobře, tak pak vlastně ten závěrečný souboj je pro řadu hráčů zklamání, protože je strašně lehkej. Ale přesně za 13. Super. Takže tyhle sfingy jsme se taky zbavili a pak tady ještě zbývá ten padouk, tak to trošku přismahneme. Přismahneme, nepřismahneme, ten vlastně nemá plamenomet, já jsem si to spletl. Tak nebudeme smažit, ale slíbíme do něj poslední náboj z brokárny, který jsme nasolili vedle. A tady tam jsem. Dobrovský se skoval. Pak tady padl dotaz při těch hrách, které jsou podobné právě Gorkimu, jestli tato hra má nějakou spojitost s Falloutem, že taky vlastně ten interface je takový podobný, dalo by se říct, by tam nejsou takový ty ukazatele těch jednotlivých kačníků a podobně. Když už tak možná z Tactics, no. Z Tactics, ale, to je pravda. Ale další Garcia, nepříjemnost. Ale jinak vlastně ne. Taky bývala k Falloutu přirovnávaná tahle hra, ale není to úplně podle mě na místě, protože hlavně konceptem je trošku jiná. Není to jakoby open world RPGčko, ale je to fakt jenom taková uzavřená a čistokrevná tahovka, jenom s malým množstvím RPG prvků a adventurních prvků, které jsou spíš dost jednoduchý. Tak. Jsou tam nějaký bossové? Ptám se Stanley. Jsou. Myslím, že na jednoho ještě by se možná mohli stihnout narazit. No, máme uvidíme. 11 minut. Uvidíme. Jak se říká. Tak. No a tady to nám nevyjde, ten to přežije. Já koukám, že tam živý chat i na YouTube, tak pro ty z vás. Ne, možná by to mohlo vyjít, kdyby si ještě tady zase přisadil pan Vasily. Ty z vás následujete na YouTube a máte nějaké dotazy a chcete se s námi povídat, tak musíte přijít na stránky hry.cz a povídat si s námi tady, u nás, přímo. A vyšlo to. Ty pěsti Dobrovského jsou k nezaplacení dneska, musím říct. Ocelový pěsti pana Dobrovského. Chci říct, že na to, jak je šedou vlasy tady pan Gandalf, takže má docela páru. Gandalf. Ruský Gandalf. No, jak to vypadá? Východní Gandalf. You shall not pass. Mlátit baseballkou do takového transformera, to vypadá fakt dost směšně, říká Goblin. Tak je to hra, že jo? Máš prostě. Ale funguje to. Funguje to, že jo? To je to nejčastější. Možná, že nikdy nedostal baseballkou. Tak, třeba ho to překvapilo, musíš poznat svého nepřítele a využít všech jeho slabin. Třeba prostě nemá rád baseball. Takže je normální. Tak. Ty, ale Francouz už nemá moc životů. Se měli být hodně opatrný. Nebo
tohle nějak lehce přiléčit. A ho i jakože lehce přiléčíme teda. Tak, třeba i víc. Pan Dobrovský asi trénoval s Rokym v Rusku. Tahali tam prostě klády a běhali ve sněhu. Eye of the Mutant? U toho hrál. Eye of the Mutant, přesně. Promiň, se ještě ptá na ty parťáky, kouká, že tam těch slotů je pět, že jich můžeš mít pět. Můžeš ještě, nebo na kolik dalších lidí můžeš ještě narazit, a jestli zdají nějak následně jako ty parťáci měnit. No, ono je to většinou příběhová záležitost, jo. Takže já to nechci prozrazovat. Spíš já to přijdete, když to budete hrát. Motorovka tam není. A zase by to mohlo být celá zábavný. No, tak každá hra je lepší, když je tam motorovka. Samozřejmě. Tady místo motorovky pan Dobrovský. S medvědíma tlapama. To je pravda, to je víc než dobrá náhrada. Tak. To fakt dává za pět, tyjo, pěstno. To je docela síla. No, teď s plamenometem na něj nedojdu. To je špatné. Ten teď nemá v ruce pro jistotu nic, protože jsem mu předtím vyndal to. Aspoň šekirku. Uvidíme, kam se Garcia otočí, no, ale ještě má 36 životů, takže tady to někdo pěkně schytá. Aspoň se mi dal od sebe, aby nezasáhnul tím jedním výstřelem oba dva, takže on teďka půjde po nich drápem. To je lepší, protože drápem dává za 14 a tím výstřelem za 30. Teď se soupeř chová hodně netakticky, protože já mu tady našiju zezadu. Pěkně, férově zezadu plamenometem. Trubku a hned ho jebí. Jenom škoda, že ještě k tomu nespí, to by bylo takový ještě jako férovější. To jo. No a ještě mu tady zapíchneme dozad sekiru střední velikosti. A je mrtev. Není mrtev ještě. Ale bude v dalším tahu, protože má dva životy. Jo. A nebo pozor, necháme opět vniknout ocelovou pěst. To je prostě to bylo vůšu. Zakončovatel. Pavel ne, Vasilí zakončovatel Dobrovský. Vítězství je naše. Hezký, statistika dobrý. Já přemýšlím, kterým směrem bychom se mohli dostat k prvnímu bosákovi. Tady by teda stálo za to, když už máme posledních pár minut, tak přece jenom uložit. Sejvní. A ještě vyléčit. Aspoň takhle na těch 97. On je žáruzdorný tím pádem, pan Dobrovský. Mm-hmm. Tak, teď asi hádám, že to spadne. Zkus to escapenout. Zkusím. No, dobrý. Tak. Omlouváme se, že jste viděli video, ale po první zkušenosti s tím úvodním intříčkem, že by to zase spadlo, tak jsme to radši takhle skočili. Tak. Není to jenom ten samotný boss, ale jsou to tady tyhle ty malý, jak je tady psáno, děti. Je tady soudce, který má 200 životů, který je docela jako, to je taková hnusná velká... A soudčata. Hnusná velká potvora, která jakoby vypadla z nějakého Resident Evilu. A tyhle ty malý potvůrky. Tak, na ty je právě dobrý ten plamenomet. Já zatím zkusím takhle jako taktizovat. Tady bych mohl zničit dva, ale zase hrozně vystavím. Já zkusím takhle jako zaběhnout sem se skrýt. To samý udělám tady s tímhletím francouzským tým a Dobrovský bude hávnada. Ale ne moc velká. Takový vzdálený bait. Ty za tou bednou děláš, že tam už nejsou. To je pohyb aspoň. Výhřivej, to jsou chapadlíčka. Výhřivý adventisté. Ojojoj. Tak a teď myslím, že bych mohl sejmout... Ne, nesejmu všechny tři asi. Tím plamenometem. Takhle sejmu zase jenom dva. No tak teď už nebudeme
Nebudeme šetřit. Máme kliku. Tak. Tady zkusíme zase, kolik škody nadělá ocelová pěst. Mlátička obrovský. Ocelová pěst dělnické třídy, no nic moc. To je jenom 4, jo. Tak zkusíme ocelovou brokovnici dělnické třídy. Ta je bez munice. Tak zkusíme ocelovou baseballku amerického kapitalistického systému. 12. Na tou sekirkou tam nedosáhne. To je zlé. Může Dobrovský uhnout? Nemůže. A může tenhle ten uhnout? Nemůže. Takže jsme v háji. Lida, že bychom vyplejtovali tohle. Že pak se dá střílet. Šikmo. Doufám, že se trefí. Z metru a půl. Bože! No tak že koho napadlo vzít prostě Francouze na bojovou misi? Dítě to Thierry? Thierry Cretin. Thierry Le Cretin. Le Cretin. Mně se líbí ten pohyb, jak dělá těma lakama. No, teď bych potřeboval ten plamen nad sem. A nene. A nene. Tak no šupem normálně. 16. Kolik má asi hodně, viď? To asi jo. No, takže tady. No, já se toho nebojím. Ne, běž mi z něj, ale prostě. Není mrtvej. Ještě má jeden život. A fakt jeden. To je, a tady ten má 4. No to je fakt. Jo, nic no. Tak doděláme toho, co má 4. Ne, no, spíš toho, co má 1, kdyby náhodou tady ten se vrátil tou druhou cestou. To potěší. A tady se takhle skováme sem. Tak. No a za chvilku už nám bude jenom ten samotný soudce. Soudce Lynch. Zdravý soudce Lynch. Hele, counter attack. To je to, o čem jsme mluvili. Tak. Jo, teď se využilo těch 10 nebo 15% nebo kolik máme. Takže můžeme mu dát ránu baseballkou. Mě napadá zase jiná písnička teďka. Dám dělovou ránu. Víte, jak to bolí? Baseballovou holí. Tak plamenomet ještě nepůjde. Takže jedna přímá. Tak máme něco, máme munici ještě, to zkusíme tady odsud, to už bude plná přesnost, teď se trefí. Co 15 hodí? Francouz. Tam Frantík tyho z jednoho metru nebyl schopný ho tam bouchnout po papulí. Cole Sullivan musí pistolkou, takže odsud. No furt má hodně 160, to je peklo, a ten je nám teď na nic. Samozřejmě jsem mu mohl dát do ruky nějakou zbraň, jo. To mě jenom nenapadlo. Jestli by někdo jako propadl pocitu, že jo, jsem jako neomylný strateg, tak... Nevadí. Stává se, no. Tam stejně ani nedošel, to je fajn. Nebo jakože ani nehytnul. Teď už to bude horší. Máš plamenomet, ne? Nabitej. To jo, tak já teďka tady jakoby využiju nejdřív. Tak tomu sudu ho máš postupně nalákat, možná. To bych chtěl, jenže to je hrozně daleko. Do té doby ho už zabijem. Doufám. Kolik má života? Tak, života má ještě 147. Oj. Tak. Ale teďka bude chviličku hořet. A vidíš, že ten plamenomet je dost účinný. Ten, takže 120 ten ještě. Dost pomoh. Tak. Já asi nebudu riskovat, aby za těch pár těch... To schytá podle mě tady Cole. No, ten to schytá. Ten může jet přímo. Zase trefí určitě. 105.
uvidíme, kam se teďka vydá Nemáč. Jestli dojde k tomu, jestli dojde ke Koulovi, dojde. To bude špatné. Tak kolik bude? 35. Jo, a ty víš, že je vzteklej, když mu omezuje jakoby ty, tu přesnost a nějaký další statistiky. Tak, Vítek, to bolí. Mimochodem, když jsem vybíral tu zbraň, to ještě můžu ukázat. Vidíte, u toho vždycky level. Jo, pistolku máme na levelu 3, pušku na levelu 5 už, no a baseballku na levelu 4. A máme kliku. Za 19, wow. Dobrý, takže to znamená, že má 86. Když si počítám správně. Tak a další kliku přidáme. Klikař. Počítám správně, najít na něj. 71. No, tak se něco minulo. Jo, lidi vlastně mu hoří ještě. On ještě hoří. On vždycky, ano. Vždycky to schytá ještě. Plamen. Taky vyleveloval, teď to už spíš jakoby otravuje, protože už chceme dovést ten stream do finiše, ale jak mohl předtím minout, když měl 93%. Ty francouzský, no. Francouzský tanky prej mají dvě rychlosti dozadu a jednu rychlost dopředu, že by náhodou nepřítel obešel. A zase levela. No, tak to je ten zákon schválnosti, tak já to opravdu jenom takhle jako tady odklikám. Můžu vylevelovat pěsti. Ani pěsti pana Dobrovského. Ani pěsti pana Dobrovského. Mike Tyson to taky není, že jo? To by prostě přiběh k mutantovi, ukousnul mu ucho. A bylo by po bitce. A by o tom udělali reportáž televize Nova. Tak, ale je myslím po něm, protože tam zkusíme rozstřelit ten... Počkej, jsem ještě další? Ne, to je tvůj voják, aha. To je Thierry. Tak, teď se ukáže těch 97% přesnosti. Dobře se to ukázalo. Boss fight je za námi. Je to tak? Tak myslím, že můžeme přeskočit do studia. Trošku jsme přetáhli, ale zase jsme asi minutku později začali, takže tak. Lehká kompenzace. Viděli jste úplný začátek Gorky 17, hry, která spojuje takovou konspirativní až špionážní zápletku s docela zábavnýma tahovýma soubojema, rozmanitýma nepřátelema. Je tuhá, je ze staré školy. A i když, jak jste sami mohli vidět v úvodu našeho vysílání, se nevyhnula dost značným technickým obtížím, tak je... Spadla. Ale a ani třeba ten interface nebo ty pohledy kamery nejsou úplně tak jako uživatelsky příjemný, jak by mohly být. Tak přesto je to záležitost, která i dneska má určitý kouzlo. Možná, že z ní nebudete tak nadšení, jako jsem byl já v roce 99, ale je to kousek, který stojí za vyzkoušení. Já jenom dodám, že ta hra je na GOGu, a dokonce je prý nějaký super akci, že stojí méně než 1 euro. Boží. Takže si to kupte, jestli se vám to líbilo, tak si to kupte. A když ne, tak počkejte na nějaký další vysílání Hry TV. Sledujte Hry.cz, píšte tam nějaký novinky, nějaký články, tak dále. Vojta se tady pohupuje v rytmu nějaké super hudby, takže nálada tady je popukání asi. Jsem asi špatný herec, viď? A my se rozloučíme pro tuhle chvíli. Nezapomeňte nám ještě napsat v rychlosti odpovědi na soutěžní odkázku do podcastku, protože budeme natáčet dneska večer a to je asi všechno pro tuhle chvíli. Děkuji Tomášovi, že tady přišel a vy se mějte hezky. Mějte se krásně. Čau.